se vám představila naše první doprovodná muzika, cymbálová muzika Lintava. A dneska v první části tedy asi poslechneme Šohaj a děvčice z Uherskohradiska, Horňácka, Strážnicka, Veselska, Záležcí, Uherskobrodska. Toto nás čeká v první části. A aby jsme to nezdržovali, tak já už bych pozval prvního soutěžícího. Vidím, že je to Šohaj jak dva duby. Usmívá se a že vidět zuby, to se děvčicám loupí. Jak se jmenuješ? Tomáš Tuchlík. Takže Tomáš Tuchlík, a odkud k nám dojel? Ze Starého Města Uherského Hradiště. Staré Město, to neměl ani daleko, ani blízko, tak akorát, že? No a chceš nám povědět, kolik roků máš? 12. Už to je dobré, to pivo bývá nejlepší ve 12. A co nám zaspíváš? Proč jste mě zverbovali? Už tě zverbovali, co? Také u mladého, kam ten svět spěje, počkaj. Na tebe otřeš vyšší mikrofon, pojď sem, vyzkoušáme ho první. 1, 2. Výborně, je to tvoje. Tomáš Tuchlík.